Pojďme si ukázat, co budu dneska stavět. Budu stavět teda farmu na obilí. Princip je ten, že vyrostou na nějaké ploše obilí, pak se tam pustí voda, která obilí spláchne do nějakého jednoho sběrného místa a pak nastupuje hráč, který to musí znova osadit a zase se čeká, že obilí vyroste, zmačkne se knoflík, spláchne to voda a tak dále. Záleží, co člověk chce ušetřit. Jestli chce šetřit prostor, čas, chce šetřit železo, chce šetřit dřevo, redstone. Jo, varianty jsou různé. Já jsem se rozhodl, že chci šetřit železo. To znamená, že chci použít co nejmenší počet těch, řekněme, buď standardně se používá dropper, do kterého se dá kybl s vodou a na tlačítko to pouští vodu ven a dovnitř, tak co nejméně těch dropperů. Takže co nejméně vlastně jakoby zdrojů vody. Tohleto je největší možná plocha, kterou lze z jedné vody obsloužit. Nás ale zajímá jenom čtvrtina. Tady tato čtvrtina z té vody. Když ji totiž obestavíme kostkami, tak získáme principiálně, jo, když si představíte hranaté políčko, tak máme spláchnuto, když se podíváte na směr, kterým teče ta voda, tak perfektně splachuje všechno sem. No a dá se udělat to, že když dáme takové vody do 4 rohů, do 4 položím vodu, tady dáme třeba, co já vím, 1, 2, 3, tak. Raz, dva, tři, takhle a tři, tak to třeba. Když na to vyletíte, tak tady je vidět, jak bude vypadat to čtvercové políčko. A všechno to, když se podíváte do té prostřední části, ignorujete ty přesahující trojúhelníky, vlastně nás zajímá jenom ta čtvercová část, protože ta bude takto obestavěná těmi zdí. Tak mám proudy perfektně všechno splachují do téhleté díry. Teď jde jen o to dát ty zdroje tak blízko sobě, aby ta díra vlastně byla pro obilí stačí díra 1x1. Takže tady je pak výsledek, když se dají ve správné vzdálenosti tady jsou 4 zdroje vody vlastně pouze, tak vznikne takovéhle hezké všecko to, jak vidíte proudy, když všimnete, všechny tečou do toho středního čtverečku. A takhle to máme, když to bude, tak to bude 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10x10, čili 100 bloků, 100 možných obilí, minus 1, minus ten prostřední blok. Takže to by byla plocha 100. No a co když si větší plochu? Tak nastupuje finta, kdy? Když dám vodu, ona mi něco, že jo, tady zaplaví a já potřebuju větší ten trojúhelník. Tak můžu jednoduše vykopat ty poslední místa, kam dosahuje ta voda a získám dalších, myslím, že 7, to uteče, nebo 8 v podstatě, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Že dalších 7 kostek vody mám k dispozici. Ta voda doteče až sem. Tak a tady vidíte prodlouženou verzi. Je z toho zase takový trojúhelník, ale je o 7 kostek delší. Kdybych chtěl ještě větší, tak zase tady na konci to pokopu o patro níž a zase mi to každé to rameno o 7 dalších kostek dále doteče. Takže můžu udělat to, že vlastně tady tu pomyslnou věc, ty rohy oddálím od sebe dále, protože získám větší trojúhelníky, které spojují, abych získal tu díru. To je hrubá představa, nebudu to moc rozpitvávat, uvidíte potom při stavbě, to bude možná jasnější. Takže jdeme zpátky. Pokud jsem si to správně spočítal, tak
potřebuju plochu 17x15. Tohle je střed, tady bude padat to obilí a já musím začít tady vyskládávat hlínu. Komplet vlastně celé to podložit hlínou. Na krajích můžu ušetřit hlínu, kdybych chtěl, můžu tam dávat kámen. Nejprve si vyznačím okraj. Uvnitř bude ta část, kde rostou. Tohle je vnější okraj a uvnitř bude ta hlína, na které roste to obilí. Jsou tady slyšet blízko krávy. Podkopal jsem se někde pravděpodobně ke krávám. Tak a teď tady bude hlína a tady bude pak ještě další patro. Takže na další patro já uplatním, zbavím se aspoň cobblestoneu, protože to nebude vidět, tak ho tam nasázím. Aspoň ho použiju někde. To znamená tady tato hrana a bude to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Takhle bude to vyšší patro. Jo, tady bude zdrojová voda, tady bude se vytvářet voda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bude to zase takhle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ano. Tady za 3 a tady musím za 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ani tak. Počty souhlasí, že to vypadá, že to vychází. Takže tak, tohle bude mát, když to vidět. Poslední ještě hrana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 5, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tam za 3, 2. Tak. Tak, dostavím obrubník a můžu tam dát vodu na zkoušku. Jestli to tedy bude fungovat tak, jak chci. Mělo by uprostřed zůstat přesně ta jedna díra. Takže takto, to tady zruším, protože to vezme voda stejně, když možná předbíhám událostem, protože teprve proudu pro vodu, tak tady by se mi mohli vytvořit příšeráci, tak já tu ještě 4 torčky dám, vylezu, jo, ale strop už začíná být, aha, už je nízký, kde mám obyčejný, tenhle je obyč, jo, takže budu muset stejně začít zvedat strop. Později to musím celé vykopat. Tak, takže si zajdu pro 4 kyblíky s vodou. Jinak tohle uspořádání má teda výhodu, že sklidím 15x17 jenom se 4 vodami, čili se 4 písty nebo 4 dispenzory a podobně. Akorát, že potom, když to budu osazovat, tak je tu nevýhoda toho, že to je nerovné, že to je vlastně ten schod, takže to budu muset. Jo, komplikuje to, uvidím, ještě sám nevím právě, jaký systém si na to sázení vytvořím, jak to budu osazovat, abych sem zbytečně neuskákal u toho, to se uvidí. Jo, a tady budu potřebovat štukrle, protože to je vysoké 2, takže teď se jde pro vodu. Takže mám 4 kbelíky vody a jdu to zkusit zalít. Jedna voda zde. Už mě to bere někam do džury. Druhá voda. Jo, tady to skončilo hezky, přesně u díry. Tady taky, myslím, že to mám. Jo, a spláchne to tam ty louče, jasně. Tak, jo, paráda, perfektní. No, nespadnu tam, voda je tam. Já tam skočím pro ty louče stejně. A vyskáču se hlínou. Teď to zase pozbírám vlastně, to se mi bude hodit, až to budu osazovat, mít 4 vody. Dosáhnu tam. 1. Pojď. 2. Ještě 2, ještě tato a poslední voda vzplála, dejme se na pochod,
Tak, takže si to dám zatím tak. No a teď to celé musím zakrýt hlínou, aby tam mohly růst ty unie. Tak, máme zahlíněno. A tedy zjišťuju, že budu potřebovat ten vyšší strop a zvýšit obrubník. Zvýšit strop, zvýšit obrubník a pak už můžu montovat ty vodní zálivky. Další ještě úkol bude vymyslet, jak to udělám díry s vodou, protože aby ty políčka nevysychaly, tak je třeba, že jo, tam mít vodu. Vždycky voda dosáhne 4 kostky daleko, takže musím vymyslet, jak co nejefektivněji rozmístit vodu. A vyzkoumat, jestli voda ze spoda napájí i kostky nahoře, nebo opačně voda nahoře, jestli napájí i kostky dole. Teď ale skopu strop a skopu ho tak nejméně o dvě vrstvy a asi i víc. Ale zatím budou stačit ty dvě vrstvy. Tak jsem to trochu pokopal, ale došlo mi, že když tu udělám prostor s výškou 3, tak se mi tu může dostat Enderman a může mi brát hliněné kostky. Hlínu on brát může. Cobblestone ani pískové sice by nevzal, ale hlínu bohužel ano. Takže se to asi potom ve výsledku pokusím omezit co nejvíc tím, že teda strop bude co nejpřesněji kopírovat tvar tady těch schodů. Ale stejně nemůže to být úplně přesně dokonalé, protože kdyby tady začínal nižší strop, tak já tam nemám jak vyskočit, protože mi to bude nad hlavou zavazet ta kostka. Takže minimálně třeba jedno místo bude muset být průchozí a tím pádem tam bude výška 3 v jednom místě. Ale jedno místo už by se dalo, to není tak pravděpodobně. To sníží tu pravděpodobnost, že to jakoby Enderman, algoritmus Endermana najde to místo. Takže to bych měl a jelikož jsem říkal, že budu šetřit železo, tak nepoužiju standardní, jak se to teď většinou dělá, na vodu věc, totiž, že se dá ten dispenzor a do něj se dá kýbl s vodou, jo, musím se najíst, do něj se dá kýbl s vodou a na tlačítko to vlastně vypouští a nabírá zpět, protože kyblík to jsou 3 železa, dispenzory, další železo a tak dále, takže já to udělám na písty a na páčku tím pádem, na přepíná vypínač. Tak jak je v podstatě tam ta farma, ta malá obilná původní. A jelikož potřebuju, aby tady byl zdrojový blok vody, tak do stropu dám vodu a pístem ji budu pouštět. Výškově mám k dispozici, když tam budu chodit, tak když tady bude píst, tak nad ním může být voda v pořádku, takže to vyjde. Takže když tady je to ono, tady a tady. Tady už je pak strop. Takže tady bude voda v téhle kostce a tady bude pod ní vytažený píst, který bude, to je otázka, jak ho umístím. Já bych ho dal asi zvenčí. Takže takhle bude fungovat. Ještě bude složitější tam tu vodu dostat nahoru z této pozice. Ale to půjde, já ji tam dám a pak to prostě zavřu kostkama, to by šlo. Takže tady bude muset být píst lepivý, on vlastně nemusí být ani lepivý, pokud vím, ono to neproteče ani přes obyčejný. Takže když tady dám píst, tak to jsem nemusel tak hluboko kopat, píst může být až tady. A bude vysunutý a tam bude voda a toť vše. OK. Když bude píst zde, tak ještě bych si rád k němu, no já ho tam nejdřív dám, takže potřebuju 4 písty. Jeden píst. Tak to, a když bude vysunutý, tak bude držet vodu. Jo, teď bych se k němu asi rád dostal někde ze zadu. Jo, tady je. A já ho budu chtít napájet.
Vysune se, když tam dám redstoneovou louč. Takže takhle se to nevysune. To musí být přímo pod ním, by to muselo být pod tím pístem. Já bych mohl udělat v podstatě rozvod celý nahoře ve stropě nějak, akorát se mi tam bude blbě pracovat, protože když to prokopu ještě a můžu zkusit, uděláme sondu nahoru, co tu vlastně je nade mnou. Já si myslím, že tam už budou krávy nebo něco takového. A ještě kopule, tak jo, tak to je dobrý. Haha, ještě jsem v kopuli. Pěkně. Dobře, dobře. Takže bych se tady zhora dostal. To jsem v kopuli. Ještě jednou, já si to tu nechám zatím jako značku. Ale tady bych se dostal k jednomu pístu, ale ten další už bude asi mimo kopuli, ale i tam bych se ještě dostal. Musel bych si tu vykopat příkop, abych tam dostal ten redstone, rozumně. No, nechám si tu díru zatím. Kdybych chtěl redstone tahat tady, tak bych si musel, to bych mohl vykopat až na vrch. Rozvod vrchem. A nebo rozvod spodem a u každého toho pístu mít jakoby výtah redstoneový, kterým dostanu ten signál nahoru k tomu pístu. Takže by to byly čtyři takové sloupy asi u těch. To asi bude jednodušší. Asi to zvolím takhle. Redstone povede tady po zemi, kolem si udělám obslužnou chodbičku kolem, kudy povede ten redstone a jenom půjde o to, jak dostat ten redstone nahoru. Já si teďka odskočím do kreativního režimu, vyzkoušet si nějaký jednoduchý způsob, jak právě vést ten redstoneový signál k pístu, který je nahoře. Tak jsem si to osvěžil, osvěžil jsem si, ano, poznatky a budu potřebovat half bloky, půl bloky, slaby, které možná vlastně mám, nebudu si je dělat, mám 17, to není mnoho, ale mohlo by to zatím stačit, takže tady mi povede, řekněme, redstone, tak počkat, dáme to, tady bude jeden half blok a teď to povedu, aby mi to hezky vyšlo. Tady bude druhý. A tady musí být další. Tady se mi to, tady to musím obkopat za chvilku. Pomůžu si kostkou. A nepomůžu si kostkou. Tady ji dám. A tady bude half block. A tady bude half block. Tak to se dá udělat výtah. A v tomto okamžiku mi došla baterka v mikrofonu. Takže chvilku mi trvalo, než jsem to objevil, ale přišel jsem na to, takže celé video není bez zvuku. A já tedy kousek videa musím takto dodatečně komentovat. Dostavil jsem tedy redstoneový výtah, zrušil jsem si nahoře ve stropě díru do kopule a postavil jsem stejné výtahy i u tří dalších zbývajících pístů ve třech dalších rozích. Následuje umisťování vody nad písty. Tady jsem si neuvědomil, že mi voda mezi tím spláchne rudit, který je dole. Naštěstí tady se voda vydala jinou cestou a nespláchla mi.
už existující rudit, ale totéž jsem dělal na dalších třech hrozích a ne vždy se mi povedlo tam rychle tu kostku vrazit. No jednou se mi povedlo tam tu kostku vrazit tak rychle, aby ta voda nestihla ani vytéct. Takže tady myslím zrovna v tomto rohu mi, ano, tady vidíte redstony, že jsou spláchnuté. Takže jsem pak musel trochu opravovat, ale v zásadě nic zvláštního, do všech čtyř rohů jsem dal vodu. Pak bylo třeba zvýšit okraj, aby voda nevytekla ven, když ji tam pustím. Pak už jen pospojovat písty pomocí redstoneového rulitového drátu v úvozovkách. Tady teď zkouším, jestli se oba písty uslyším, jak oba písty se vysunuly, a tenhle píst se nevysunul. Chvilku jsem nad tím bádal, než mi došlo, že se nemá kam vysunout, protože před ním je ta kostka, kterou jsem tam dal, aby zadržela vodu, která je nad ní. A tím pádem písto nemůže utlačit, protože před ním je souvislých masív kostek, které nemají kam uhnout. Zatímco tento píst, ten měl jenom jednu kostku před sebou a za ní byla díra, takže tu odtlačit mohl, což mi zprvu nedošlo, že znamená, že vyteče voda. Takže jsem pak vodou musel znova zalepit kostkou. Drátování pokračuje. Tady někde doprostřed si dám páčku, kterou tu budu ovládat. Kde ji mám? Nemám, musím si vyrobit. Vyrábí se z kamene a ze dřeva. Nemám tyčku, nejdřív tyčku. Kámen, dřevo, hle, páčka. Páčku dáme sem, nebo vlastně raději na zem, ne? Co říkáš? Jo, jo, dej ji na zem. Tam by se muselo složitě od ní odvádět, takže... Ne, to není páčka, tak šikovný. Po zapnutí páčky se ukazuje, kde je třeba umístit repeater, kam dosáhne signál. Repeater stačí tady, dosáhne to potom až nahoru, nejsem si jistý, tak to ještě spočítám, blablabla, bla, 4, 15, 38, 65. Jo, to by mohlo stačit. Tak a pokračujem v drátování na druhou stranu. Jak to tady přelezu přes ty schůdky? To je třeba promyslet, navíc tu budu seskakovat a ničit si tím, že skočím na pokopanou hlínu, tak si zničím tu pokopanost. Takže nějaké takové schody tady. Tím pádem pod nimi můžu vést rudit, jestli se nepletu, to by mohlo být to řešení. A už se blížíme k části, kde bude zvuk. Tak, kde to sem schody chci? Schody... Jedny... Druhé... Teď třetí, je to tak, jo? Už je tu? Vydal. Já nemám meč po ruce zrovna. A udělá mi tam díru. Já jsem byl laxní. Takže to bude chtít louče přece jenom. Myslel jsem, že jsem dostatečně blízko, že mi tu nevzniknou. Ale vznikly. Tady mi to odstřelilo hlínu. Creeper mi odstřelilo hlínu. To
není velká škoda naštěstí a elektronice se nic nestalo. Dobrý. Může být. Aspoň mi zvedl strop. Aha, aha, tam mi ho zvedl moc. Aha. No. Ale doufám teda, že neublížil ornamentu ani glowstone. Uvidíme. Potom zhora. Tak. Tož tak. Takže tady budu mít schody a tím pádem, aha, tím pádem rafinovaně můžu pod schodama vést redstone. Ještě bych to tu měl zavčasu sjednotit design tam, kde povede redstone totiž, protože pak už se to bude dělat blbě. Jakmile redstone přeruším, tak mi totiž vyteče voda. Ano, jistě narážka na porodní záležitosti, vyteče voda, chápu. Tak, tady je to zpracováno, zbytek můžu potíž pak už dořešit, ale to, co je pod redstonem, musím teď. Tak, dobrý, tak jo. Aha, já už mám jenom jeden. Toho moc nenatáhnu teda. Takže já mám zapojenost, si myslím. Všetko. Osvětleno, zapojeno. Tady je to special. Dobrý. Tak a teď si spláchnu pochodeň při testu všech čtyř pístů. Udělám jim tu místo, aby se mohli vysunout. On se vysune hned? Ne. Přestože je teď napájený, co? Nevadí, on se pak vysune a to tam, dobrý. Může být tady taky. Udělám místo, tenhle místo má. Ten už je vysunutý dokonce, tam pak jenom nahradím tu hlínu něčím hezčím a tenhle už taky vysunutý je. Takže já teď musím zasunout, vysunout, aby to zafungovalo. Tak jo, jo, paráda. Spláchlo to torčku, už je pryč. To je vlastně další věc, že jo. Já tady budu muset, protože i těm kytkám bude třeba svítit. Uvidíme ještě, v jakých rozestupech to bude potřeba. Mimo dosah vody. Tak nějak. Zatím. Takže i světlo tu teď je. A teď, když to vypnu, tak mi čtyři vody tečou, perfektně to všechno spláchnou. Vypnu a vody ustanou. No, skvělé. Tak jo, to by šlo. Teď potřebuji jít o patro níž, tady už jsem si vykopal díru a dát tam hopry, které budou sbírat rostliny odplavené. Minus 270 je zde a 785, 7a, tak to si zakopu. Sedm, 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 šest. Jep. Tak, paráda. Já tam budu chtít dát ten hopr a našel jsem železo. Posléze, teď nemám asi ani místo v inventáři. Chci se prostavit nahoru a dát hopr o jednu níž. To znamená, že si tam dám kostku. Takto. A pak tady dám hopr. Šup. Aby mířil dolů, jsem chtěl míří. Jo, míří. Tak. A, aha, tak.
A těch hoprů bych si tam dal celou sérii zatím, protože nevím, jak hluboko to budu chtít svést. Tak, takhle teoreticky až někam. Kdo ví kam. Tak, hopr je umístěn. A proč jsem ho dával o jednu níž, tak je tomu tady je, tady prochází maják. Dával jsem ho o jednu níž proto, že nad něj umístím vodu, protože je to prostřední kostka, tudíž zavlažovací voda bude, aha, teďka ji trefit prostřed tady. Jo. A v hopru je teď už prohučela pryč kostka. No a čarodějka Klejka, podívejme, a trefila mě. Kde se to vzala? Kde tu je taková tma? Trávila mě mrcha. Ale co mi to dala? Co to je? To je cukr. Aha. No vidím, že mám plno zase, takže zase něco vyhodím. Čeho bych se tak asi... Vodu budu potřebovat pískovec. Ten už není kam dávat, tak ho hážu tady tak jenom. Tak tady vyhážu pár nějakých žďorboušů. Tak, vezmu si cukr, důležitě. Kde se vzala? Někde tu je ještě tma. Ale asi o tamtu. Nevím, nevím, to bude chtít ještě vymyslet. A teď budu chtít vodu. Voda tu teče, je slyšet, ale to je tady ta voda ve farmě, ale já mám 4 kýbly a tady mám nekonečnou vodu ještě z doby, kdy jsem stavil tu farmu. To se hodí. 1, 2, 3, 4 a jdu zkusit, jo, a potřebuju motiku a motiku mám tady případně a můžu si zjít už semínka, to je jedno, stejně jich asi je, nebudu spát, protože nemám místo, nebudu si je brát. Nejdřív musím tu zavlahu vymyslet. Takže dáme vodu do prostřed. Doufám, že to může být. Ano, na hopru je. A teďka 1, 2, 3, 4. Takže tady jsem to dosáhne. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Takže tenhle ten čtverec mám pokrytý tou vodou jednou. Tak. A co to udělá, když dám třeba vodu tady? Dosáhne to nahoru? Tady je to 3, takže to dosáhnu. Ale co tady? Tam to usychá, ale tady to vypadá, že to ne. Dosáhne. 1, 2, 3, že by to bylo i nahoru tedy. Tady to všude usychá, ale tady zatím ne. Tak uvidíme. Tady udělám taky. Zkusím dát vodu sem. Zatím drží. 1, 2, 3, takže teď by to mělo i... Aha, to vypadá, že ne. Jo. Takže budu muset dát vodu i nahoru. Si to ještě poskáču asi, to ještě předbíhám událostem. Možná by to šlo teda z hora dolů dostat tu vodu, to se uvidí. Takže tady ne, tady se mi to vrátilo do původního stavu, takže voda ze spoda nezavlaží nahoru. A když vezmu tuhle a řekněme, že bych ji dal třeba sem a pokopal to kolem, tak nahoře by to mělo fungovat, to je mi jasné, ale co dole? Co naproti dokonce?
A já už došel, já jsem si zničil, to šlo rychle. Jo, tady to dosáhne a tady taky, jak se zdá. Takže z hora dolů, ano. Z hora dolů voda dostane. To znamená, když bych chtěl dosáhnout až sem, 1, 2, 3, 4. Stejně bych potřeboval vodu tady. Bych dosáhl ty 4. Takže dám vodu sem. Tím si pokryju celý ten zbytek spodku, takže přece jenom vodu dolů, do středu. Budu jich potřebovat vícero. Aha, to mi nevyplave. Tak, takže tím mám tady tu spodní věc posichrovanou. Tady to teda taky dáme dolů. A tady ještě jednu a pak tady nahoře, když bych teda 1, 2, 3, 4 tady dal vodu, tak mi to pokryje všechno. Aha, tady jo, 1, 2, 3, takže tady vodu, takhle divně asymetricky, oj, to jsem nechtěl, 1, 2, 3, takže tady by měla stačit voda, pak to bude 4x4 v pořádku. Dobře, takže tady voda. 1, 2, 3, 4 a sem voda. Tak. A to tež zde. 1, 2, ne, já jsem to dával tady. Tak 1, 2, 3, 4 a sem voda. A 1, 2, 3, 4 a sem voda. Tak, takže 4 vody tam ještě budu potřebovat a jednu tady. Takže 5 vod ještě budu muset stejně zajít dvakrát. Takže poslední voda, to přijde sem. Tak. A teď velká kopací akce. Všecko poky přijít. Máte vysávět se schování, kudy si to vezme sukem. Že už takový. Můžu si vyskočit, nebo to upřívat. Aha, ale to tady nemůže dosáhnout, že jo? Evidentně jsem ne. To jsem nedomyslel. Tady bude třeba další voda. Hehe. Jsem vlastně proti to třeba udělat. Máte už takový. Já jsem se skok. Takže už ještě zase vodí stejně, ještě mám. Protože jsem to nemyslel. Dobrá, tak já to udělám jinak, protože 4 tady mám, tak to jenom posunu. 1, 2, 3, 4. Takže já posunu vodu sem. Si myslím, že to takto zaunačím. Teď by to mělo být 4x4 kolem a tak dále. Mám to všechno? Nemám. Tak, teď je to všude. Tak, teď je to všechno pokypřené a všechno zůstává v pořádku. Výborně. Takže jsme na chystání. Já bych tady dal ještě nějaké třeba světlo doprostřed, ať se mají kytičky dobře. Myslím, že potřebují 9 nebo 7 světla, nevím. Tak. Vyskočím, nepošlapal jsem si to, ne. No a teď si vezmu háfec semínek a všecko to tam osadím. Tak a jedem. Sadíme, žhavíme. Takhle. Dobrý, kde je ta? Tady je ta uší, tak tady budu vždycky se skakovat, tady je to do vody. Světlo? Jo, tady bude málo světla pravděpodobně, že mi to vyskakuje. Takže tu dáme louč. To se hodí, takže máme indikátor. Jo, bylo to světlem. Tak, všechno, co bude zde, zase. A teď tady. A tma. Tma, takže si pomůžeme kostkou. Tady někde tma, tak tu vezmeme kostku.
a dáme si to světlo. Další tma, takže další světlo někam zde třeba. A tam tady třeba takto. Jsem si tady ještě tady. Ještě budu vymýšlet na jak zabijetku modu, aby to mě padalo. A zároveň to nespáchlo, to bude, když tady pustím, jestli to vůbec jde. Co bude to ještě? Tak, dva steky jsou pryč. Tak, nebo stek, dva. No, hezky, hezky. A tma, jistě. Tak. Třetí stek. Vyskakuju, jo. Teď ne, je to na hranici živy, radši to dám. Teď to zavřu a teď dáme. Teď dám šodál dlouho stavně, jo. Světlitý tady po Česku. Tam mám loučku, takže to je světlo. Tak. Komplet osazeno. Nikde nic nevyskočilo snad. Takže obilí vyrostlo. Všechno. Máme to komplet. Takže čeká sklizeň. Všude všechno. Trvalo to strašně dlouho. Čekal jsem, čekal. To všechno vyrostlé je. Dobře. Zajdeme se podívat ještě dolů. Do cílové bedny. Jestli je prázdná a připravená. Prázdno. A mají to být kolik? 454 kusů, myslím, nebo 3 steky. To uvidíme. Tady je původní tak. Takže jdu to pustit. Go. Ha, ha, ha. Ha, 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 ha. Překvápko. Takže ta voda to dělá, co? No jasně, no. To dělají ty vody. Když to tady teďka zafláknu tu vodu, tak to stejně nepoteče standardně. Ha. No jo. Tak jo, takže změna. Zpátky k rýsovacím brknům. Zajímavě. To mi nedošlo. To se sbírám, co půjde aspoň. Tak to je funny. Takže zpátky k rýsovacím prknům, to už jsem asi říkal, že? Vody mi to zkomplikovaly. Takže vlezu do kreativu, udělám si tam i ty vodní díry a zkusím to teda vyzkoumat, jak by to šlo i s nimi. Tady taky ještě něco je? Není. Tady není. Tady taky ne, no. Takže u sebe mám 52, 64, no to stejně znova všechno vysadím. Tak jo, tak to budeme řešit příště, si myslím. Tak se mějte.